Matematika, protože je velice přesná, exaktní a v podstatě o výsledcích se tam nediskutuje. Na rozdíl od jiných věd, zejména věd společenských, kdy můžete jaksi vymyslet cokoliv a můžete o tom do smrti polemizovat, tak v matematice odpověď buď ano nebo ne. Pro mě matematika vlastně nebylo nějaké poslání, nebo že bych byl člověk, který by miloval jako od malička, nebo se zabýval matematikou od malička. Já jsem končil gymnázium a v té době byly dvě takové fakulty, aniž bych se chtěl dotknout tedy ostatních vysokých škol v té době, ale jedna z nich byla MatFyz a druhá byla medicína. Ty se pokládali za takové jako prestižní s tím, že na medicínu já bych asi neměl jako vzhledem ke svému vztahu k těm věcem. No, takže v podstatě jsem si vybral MatFyz a byl to spíš jako takový, dneska se moderně tomu říká challenge, to znamená jako, že dokážeme si, že jsme to dokázali a tak. Jo. Takže pro mě to byla taková jako spíš výzva, že teda půjdu na MatFyz a že ho udělám a tím to pro mě skončí. Já jsem si nikdy nemyslel, že bych se věnoval matematice jakožto svému celoživotnímu tedy poslání. V televizi slýcháme často, použili jsme matematický model 1 a on nám řekl, že bude pršet, matematický model 2 nám řekl, že bude bouřka, matematický model 3 řekl, že bude sluníčko, že, takže možná, že občas diváka napadne, co je to ten matematický model vlastně. My se zabýváme tedy tou podstatou těchto věcí, protože na začátku úplně všeho toho předpovídání pomocí tedy počítačů stojí to, čemu se říká matematický model, což je teda v řeči matematiky jakýsi systém diferenciálních rovnic, což jsou rovnice, které typicky popisují pohyb nebo prostě evoluci nějakého systému. V našem případě to je teda vzduch, no, atmosféra, její rychlost, to znamená rychlost větru, teplota, tlak a podobně. A samozřejmě tyhle veličiny se nějak mění v čase, jak se mění, nás zajímá, a ty změny jsou popsány fyzikálními zákony a ty fyzikální zákony je potřeba nějakým elegantním způsobem zapsat, aby se s nimi dalo pracovat. No a matematika poskytuje takový nástroj. Můj grant se týká výzkumu rovnic, které zhruba řečeno popisují právě chování jevů, se kterými se setkáme třeba v meteorologii, s tím, že se k ním přistupuje komplexně, to znamená, že se uvažují věci, které se v jiných matematických modelech zanedbávají, například při popisu pohybu těch tekutin se nejenom teda uvažují jejich pohyb jako takový mechanický pohyb, ale také změny hustoty nebo tlaku, ale také změny, ale například i změny teploty, případně jiných veličin. Čili ty modely jsou takové komplexnější a donedávna tam chyběla taková matematická teorie, která by umožňovala s nimi pracovat. Uvedu příklad. Ten model, vy ho můžete řešit, dejme tomu, pomocí nějaké počítačové simulace, ale člověk by jaksi rád též ukázal, že ty výsledky, které dostává, vlastně přibližují to, co skutečně chcete počítat. A k tomu, aby se toto vůbec mohlo zkoumat, je potřeba mít nějaký pojem řešení toho problému. Věci, kterých si vážím, byly, řekněme, tři, což bývá takový dobrý počet, že k jedné z nich teda patří získání toho evropského Advanced Grantu, protože je to v podstatě velice prestižní záležitost. Upřímně řečeno, jsem neočekával, že by se mi to mohlo podařit. Druhá věc je, že asi před 6 lety jsem získal ocenění od Akademie věd, které se říká Akademická prémie. Myslím si, že získání akademické prémie pro toho vědce je ještě více, nebo je to ještě výhodnější, než získat například ten evropský grant, protože ten je pořád ještě svázán s jakýmisi podmínkami, nechci říct byrokratickými, ale dejme tomu, ty peníze jsou vázány různým účelem a není možnost si s nima dělat úplně
co si člověk představuje, když to jsou prostředky, které jsou přidělovány ještě, já myslím, že ten program pořád ještě existuje, akademických prémií, aspoň teda předseda Drahoš se s ním vždycky v televizi chlubí, tak tam ty prostředky, alespoň v matematice, byly téměř naprosto volné. No a pak tedy měme za další úspěch považuji teda získání ceny Neuron. Někdy ty ceny působí jak už trošku takovým tím pesimistickým dojmem, že? Protože ona, teď se jí říká za přínos světové vědě, předtím se jí říkalo něco jako za celoživotní dílo, jo? Když člověk slyší slovo celoživotní dílo, tak začne přemýšlet jako o smrti, že jo? Tak, takže já si myslím, že je lepší teda tomu říkat cena za přínos světové vědě. To, co já mám možnost znát z Karlovy univerzity, speciálně teda z matematicko-fyzikální fakulty, tak bych řekl, že úroveň výuky je tam vysoce nadprůměrná. Jako bez přehánění a nechci se tím nějak vtírat do přízně svých kolegů z matfizu, ale to, co jsem třeba měl možnost pozorovat ve Francii jinde, jako nemusíme mít obavy, že by u nás bylo jako všechno špatně, se někdy s oblibou podávat. To, co mě malinko mrzí tady, je, ale to si myslím, že bude možná též celosvětová záležitost, jakýsi odklon od těch teoretických oborů. Matematika rozhodně není uzavřená, neustále se vyvíjí a rozhodně nemám pocit, že by jako nebylo co řešit. A to není jenom tím, že by nezbývaly takzvané tradiční problémy, jaký by byly třeba velká Fermatova věta a podobně, jak se jako občas někdo myslí, že prostě kdysi dávno vznikl otevřený problém a teď prostě všichni matematici na něm bádají, ale ty problémy vznikají jaksi spontánně, jak se říká, za pochodu a v podstatě i ty problémy, které vznikají, jsou ovlivňovány nakonec s tím aplikovaným výzkumem. Dejme tomu, protože chceme předpovídat dobře počasí nebo konstruovat správně letadla, tak se i v matematice pak dostáváme k problémům, které předtím nebyly vidět a tak dále. Rozhodně ta věda se rozvíjí a není to uzavřená disciplína, kde by se řeklo tak a je konec a teď prostě toto je matematika, teď ji budeme vyučovat na gymnáziu, na vysoké škole a někdo si ji prostě naučí a tím to končí, že? Tak to rozhodně není.